Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry The Hunter: Call of the Wild. Po delší době z mapy Austrálie neboli Emerald Coast. No já jsem tady na severní části a chci jít dneska podél pobřeží. Jestli náhodou tam nenarazíme na něco hodně zajímavého. Paní koukám trošku na blbnou stopy, že se nezvýrazňujou. Jako vždy, chtěl bych vám poděkovat za veškerou podporu. Wow, to bylo srdíčko, to je hezké. Kolik potřebuji na to, aby vám tank šel preparovat? Tohle mi přijde málo. No, skoro. Skoro se chlapec vešel, byť za mě teda mám asi nějak malou hodnotu nastavenou, ale jo. Takže tady máme první kousek, tady se nám válí další. A vlastně dneska to bude takový odpočinkový díl, nemám v plánu, že bychom splnili nějakou misi, to opravdu asi nehrozí. Protože tady na téhle mapě jaksi se mise plní krapet hůř než na těch ostatních mapách. No, třetího Bantinga mám. Tadyk. Takže právě, že mi se tu plní o něco hůř. Aspoň za mě teda je to zvláštní styl. A kurňa, ty zbyl, to je hodně velký chlapec. Ten na tu preparaci už jde. Možná, že tady já mám zapsané, že na preparaci potřebují 125 a více, ale asi to i zvýším na 130, protože to jsem psal v době ještě, když jsem to vlastně nedoradil, protože já jsem si zase ty tabulky neupravoval ještě furt. To je chyba. Každopádně jo? To je. Dneska to tedy, pokud jste tu kvůli nějakému příběhu nebo takhle, tak jste tu zbytečně. Nic takového nebude. No a já se zase ozvu, až najdu něco dalšího. Není to ani tak dlouho, neušel jsem ani velký kus, zadívejte se, jakého chlapce jsem tu našel. On tam není sám. Počkat, vy tu jste jako... Chci mi říct, vy tu jste dva mýtyčáci vedle sebe, jo? No já myslím, že ten na to dostal slušně. A ten taky. Jako dva osmičkový mytyčáci vedle sebe, jo? Tak to, aby mi za chvilku s takovou stačila munice. No. V oblasti Krokoušu to chce být opatrný. Jedničková samice to asi ne. Leda by teda byla nějak zbarvená, ale a na tuhle stranu moc není vidět. To ale je jako dneska slušný začátek, jako dva krokouši. Do toho tam vlastně jsme měli ty bantengy. Potřebuje mít krokouš, abych si ho vypreparoval. No, mám tu napsaných 900 pade. No ví, ale jestli to není málo. Ukaž se. No, trošku to zasáhlo čelist, ale tak očividně u krokouše to nevadí, protože tady se hodnotí délka. O, šedý samec, no, 920. To je ještě malej, ale ty už si velký dost. A tebe si ji vypreparuji, jinak já to teda vyším i na 970. Někde tu jsou... A když nebudu počítat to, že mi tady do té Austrálie kecá jeden Australan vedle mě. Že jo, ty mouš? Tak se mi zdalo, že jsem slyšel právě husovce. Já to ještě upravím na 970, takto. No a budu pokračovat dál a uvidím, co najdu. O pár metrů dál tady máme další krokouše. Je to teda, už to nejsou osmičky mýtické, ale jsou to 1 sedmička, 1 pětka, 1 jednička. Všem tady tenhle ten se zdá nějak velký. Akorát tenhle mi asi zdrhne. To nebyla dobrá rána. Já mířím nízko strašně. No. Tak tihle mi utekli, ale je to proto, že já jsem mířil strašně nízko. Nevadí, tamhle máme další. 4, 6. Ti se asi jen tak nevrátí. Ale za nima tam je ještě jeden. A to nevím, co je, ovšem. Ještě daleko. Já si dojdu blíže. Jak mi na začátku ty 2 rány tak krásně na ty krokodýly vyšly, tak tyhle byly mizerné. Tak, já vím, že tam za váma ještě jeden je. Ale to mi ho to nespatří. To byla dobrá rána. Tahle byla špatná už ovšem. A to tež nebylo dobrý. Tak jenom jedna mi zas vyšla. A my dojdeme mezi tím dříve munice, že? A nejbližší chata je ta, ze které jsem vyšel. Asi bych se měl naučit střílet o něco přesněji. To je další 6káč. Tady je 5. Tohle byla taky špatná rána, jo. Nevím, občas jsou ty rány. Kudy, ale tohle je tlak z více než jednoho, ne? Občas to je takové zvláštní, jako... A jo, fakt, že tu je tlak z více než jednoho, tady ještě jeden umřel. Tak jednoho jsem nějak záhadně ještě trefil. Ale nevím, jestli je moudré jít do té vody, tyjo. Se ukaž. Jo, ty jsi to dostal do plíce totiž. Ten 4káč, fajn. A tamhle je další. Tak jo, jako nebudem si nic lhát, trefit toto je pro mě hodně těžké. Ale jsou to pro mě aspoň vydělané penízky. Tak ještě tu máme jednoho. Uvidíme, co bude dál za kopečkem. No poplav. Co jsem tam viděl? Jsem myslel, že jsem tam viděl víc, mimochodem, když už jsme u toho. Jo. Nic tu není zase pro změnu. Ale to je taky tlak z více žen, ne? Tak pojď. Taky olivová, no. Průstřel dvou plic. Je to pro mě teda jednodušší na trefu, no. Sice chvilku trvá teda, než vyplavou, ale... ještě občas je to jistota mnohem větší, než mířit na ten... zatracený krk. Říkejte mi, že to byli všichni krokodýly tady v oblasti. To je jedničková samice. Ale to mi neříkejte, že to je všechno, co tu je. Potom se mi ani střílet nechce, jako. Ještě když je takhle blbě. Ono to vypadá... jasně je křepelka, ale... to vypadá, že tu nic jiného není. Co tam vy dva robíte zase? No, uvidíme, ozvu se, až najdu zase něco zajímavého. Říkal jsem, že se ozvu, až najdu něco pořádného a... jsem tu teda našel starobantengu, které vede tenhle ten samec. A to ne, že by byl jako samec jako nějaký extra malý. Když se patá na to hodnocení 134 až 145. To určitě není žádný mrně. Je teda spíš zvláštní směr, kterým prchají. A to rovnou ke mně. No, tak do srdce to opět nebylo. Oni to možná dobře koupí, ale není to do srdce. Trefil jsem do srdce akorát tam toho jednoho. Jeden padl. Koupila to dobře, ale ne do srdce, no. Takové vyvražďování stát bantengu, no. No, tak padni. Jo. Taky to nebylo v srdce. Škoda. Kdyby to bylo srdce, byl bych rád, ale bohužel nepoštěstilo se. Pak musím vrátit dolů. Tady jsem udělal trošku větší tlak, než jsem chtěla, to jsem chtěl jít tamhle po Krokouších. Ale mě dochází náboje. Do mé pušky. A kde bych si je mohl sehnat, no? Tady. Nebo až hodně, hodně daleko tady. Nic, zajdeme pro ty bantengy, co tam ještě máme. Zejména na toho velkého samce jsem zvědavý. Kurá, tady jsem trefil sice do srdce, ale to... Kdyby to bylo do 25 metrů, byl bych radši, no. Protože v jednom úkolu ho máte ulovit do 25 metrů, ale teď si nejsem jistý, jestli to není náhodou i pistolí. Ne, jenom prostě do 25 metrů. Zásahem do srdce. A mě, když se to srdce povede, tak to je na dlouhou vzdálenost. To je na preparací. Tadyk. Před chvilkou jsem se na to díval, stejně si to nepamatuju. Jsem dával 130, no. A tenhle bantenk je fakt krásně velký. Sice jo, má to až na té spodní hranici, ale co si budeme říkat, tenhle měl na toho diamanta velkou šanci. Bohužel teda diamant to není, ale být mohl. Nevadí, no. Bohužel. Tak se zaběhneme podívat, kam ještě můžeme rozdat tyto... Aha, já už vím, proč jsem to srdce netrefoval. Nástřel, že? To se pak můžu divit. Že to srdce netrefuju. Se zajdeme podívat ještě teda po tom pobřeží, jestli tu nebudou ti krokouši nějak. Nějací hezcí, viděl jsem tam jednu sedmičku. Tak uvidíme, kde rozdáme poslední 4 náboje, co do té pušky mám. Teď jsem si tu munici mohl koupit na začátku. No, ale peníze se jenom hrnou. Sice jo, na vypreparování jednoho bantenka jsem tu vystřílel celé stádo. Jednička, 4, 7, no ta 7 je zrovna ale blbě. Chceš mě varovně volat? Tak se otoč. A kunia, ten to zrovna koupil dobře. No, možná i ta 7 vyplave, já nevím, jak jsem jí to trefil. Ty radši utíkej, holka. No, tu 7 jsem trefil asi blbě, no. Šedý samec, hezký. Prachy z toho nějaké budou. Tamhle leží další 7. Škoda, že tu není nikde krvavá stopa toho samce, co jsem ho trefil, toho Tadyk. To je poměrně škoda, no. Trošku se ty stopy nestíhají jako objevovat. A my tu máme... dalšího 7 krokouše. Furt nic? Hm, tak ten to asi koupil hodně blbě. To je trávní porost, nevím teda proč roste tak zvláštně. Poslední 2 náboje, no. Ty už mi větříš? Tak jsi dovětřil, no. Mám tu poslední náboj akurát, takže... No, tak nějak hezky vyjde, že bychom mohli tu epizodu... nějak tady zakončit. Ale to je jenom trojkovej, to je jenom taková miniatura na krokouše. No, ten to koupil pěkně, i když je malinký, jako je zlatý, ale na preparaci to není. Ale jinak pěkně to koupil. Sice přes čelist, ale na to se díky bohu krokoušů úplně nehraje. Tak co, budeš tu mít ještě? A jsou tam nějací ještě. Proč ho nejde zaměřit? Šestkový krokouš. Ulovit trojku, co mám před nosem, nebo šestku, která je dál? Asi tu ani nic jiného nebude. To už by jsem je viděl. Tak ty mě větříš, ale nějak si zapomínáš reagovat na mě. Ej, nechceš se otočit? On se prej otočit nechce moc. Ty se jako se mnou nebavíš, nebo co? Teď je teprve ve střehu, jo? No, poslední náboj do trojkového sice. Jo, jo, aha, to bylo do páteře, ne do krční páteře. Tam se teď nějaký objevil. Je, to je zase problém zaměřit. Teď se tam objeví sedmička. A teď za mnou se objeví šestkovej, no. Hej, každopádně jedno. My se teda zajdeme pojat ještě do trofejní boudy. A v ní tak trošku tenhle díl zakončíme. Protože jednoduše nám právě dochází čas. Nebo spíš dochází čas, já bych tu ten díl mohl udělat dlouhý, ale v té Austrálii se toho moc lovit nedá. Nebo spíš nedá plnit úkolu, takže plán byl jednoduchý. Tu mám někde už jednoho bantinga, že jo? Nebo spíš dva. Tenhle do hodnocení patří. Tenhle do hodnocení ale nepatří, protože ten je malý. Ten je maličkej, takže toho bantinga potom za kamerou se zbavím. Tady můžu ovšem přidat dnešní úlovky, které určitě sem zaručeně patří. Teď ten, no zejména ti mají rožiska parádní. Tebe se pak dáme pryč, protože ty jsi podle starého. Diamantový vapiťák z posledního dílu. Kam můžu dát krokouše? Můžu ho dát i sem, jo? Takže krokouš může jít i na tuto. Jožko, vypočít takhle, aby na mě vyvízal, jo? No. Jsi krokouš, měj tlamu otevřenou, já tě nechám tadyk. Já jsem koukal, já tu mám jednu kanadskou husu, co jsem ulovil, Bůh ví kde. Tady potřebuji jednoho srnce do páru. Tu ji nedám, to je jasný. A to je zrovna hnědý hybrid. To ještě tě dám třeba sem, proč ne? Toho bantenga, co mám, toho se zbavím. Méďové bojující, fajn, proč ne? Každopádně pro dnešek to tedy bude všechno. Já se s váma loučím. Doufám, že jste si video užili. No a my se společně uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím... Čau.